Šup lidi, my vás vítáme u dnešního videa. Dneska půjde o to, že tady máme 2 skleničky, prodej nám je. Vidíte tady. Je to latte, vlastně jsme vyhráli za kávu. Ukaž tam. No, že nakonec vyhráli, no. A tady tu skleničku musíme naplnit vajíčkama. Vlastně půjdeme se ještě pro vajíčka. Nás dneska nikdo nebude vyrušovat. Neměl by, no, nikdo. Tak, slyšel jsi to? Pojďme se kouknout. Počkejte, nevím. My vlastně, on tady straší, tak jdem zasnout, jaký to bude. Ty vole. Rachu, takže já se bojím, ale Já zasnout. taky se bojím. Aby tam zase pak nikdo nebyl. Víš co, jak předtím? Právě bylo to tak. Se bojím. Se bojím. Dělá ti první. A? Cenu. Jsou strachy. Slyšel jsi to? Brácho, co to? Snad si to nestoupne. Brácho, uteč. Brácho, stopni to. Tam něco je za náma! Rozsvěť! Co to? Hej, já to radši ukončíme rychle. Jo, zatím nashledanou.